My se nepřipravujeme na finále mistrovství světa, my se připravujeme na zápas proti Švédsku, připravujeme se na daného soupeře, připravujeme se na to, co my musíme hrát. Protože to je zápas o zlatou medaili, je pěkný, ale je to zápas s daným soupeřem. To znamená stejná příprava jako na ty ostatní. Určitě myslím si, že porazit Švédy je jako dát červený hadr na bejka, to znamená, oni do nás budou nejspíš chtít vletět, tak jako vlítli do zápasu včera do semifinále s Finskem a potom ten zápas zkusit rozhodnout co nejdříve. Aspoň to doufám, že to tak budou chtít zkusit hrát, protože to by mohla být voda na náš mlýn a my bychom mohli překonávat díky jejich pressingu. Nejsilnější stránka Švédů jsou jejich breakové situace. Když se podíváme na semifinálový zápas s Finy nebo obecně na celý ten cyklus, který oni hrajou, tak 70-80% branek střílí po rychlých protiútocích. Druhou silnou zbraní jsou jejich individuality, kdy ty hráči jsou schopní na několika centimetrech vystřelit opravdu skvělou střelu. Takže to jsou dvě věci, díky kterým oni dominují.